Přes zimu čepice nebo šály, v létě pak sluneční brýle. To jsou nejčastější ztráty, které eviduje dopravní podnik hlavního města. Dopravní podnik za loňský rok evidoval téměř 6,5 tisíce ztracených předmětů, z toho zhruba 35% bylo úspěšně navráceno majitelům. Rok od roku tak počet ztrát stoupá. Ve výčtu ztrát a nálezů nechybějí ani nějaké kuriozity, například košík na houby, mažorecká hůlka, monitor, ale ztráceli se i lidé, například spící dítě a 82-letý cestující. Pokud něco v pražské MHD ztratíte, je nejlepší okamžitě volat na linku dopravního podniku nebo se přímo obrátit na kancelář ztrát a nálezů, kterou má na starosti magistrát hlavního města. Celkově jsou to desítky tisíc věcí, které máme ve všech skladech. Nejvíce se věci ztrácejí v prostředcích městské hromadné dopravy, ale dostávají se k nám věci například i z letiště, pokud se nepodaří dohledat jeho majitel. Povinnost hlavního města je všechny nalezené věci 3 roky skladovat. Po 3 letech se stává hlavní město řádným majitelem těchto věcí a můžeme je buď prodat, zlikvidovat, anebo použít ve svůj prospěch. Musíme si uvědomit, že většina věcí je opotřebená a v mnohých případech i zničená. Pokud je to jen částečně možné, tak se snažíme některé věci využít i pro organizace hlavního města Prahy. Například jsme využili takto jízdní kola, které jsme věnovali do domů dětí a mládeže. I do kanceláře ztrát a nálezů občas přijde někdo s kuriozitou. Do kanceláře ztrát a nálezů nám lidé odevzdali například kánoi, rakev, umělý chrup a nebo urnu. Pokud jste něco ztratili, jděte do ulice Karolíny Světlé. Tam najdete kancelář ztrát a nálezů. Otevřeno má každý všední den. Lukáš Kubát, Televize Praha.